Oh my god. Takže čau lidi, já jsem mal vypnutý mikrofon, takže video natáčím od znovu. Takže tak, začnu to urobím asi. Hi guys. Tak, robíme to toto. Tam modrý oči. Pusu. Já jsme běžili. Tak to celou to teraz naponičíme. Ok. To jsem zmečí. Počkej, dač vám napíšem. Jen povím. Asi jdeme No, back. Ono švýství. Kameru to napít nemám asi rád. Zdrháme. Ne. Pozma hore. Ej. Co? Ty máme pustí se horno přijde. To říkej. Tak, jsme safe. Jsme úplně safe, podle mě. Úplně safe, to tak vypadá. Nic má to prostě nemůže. Zránit. Úplně chill, jsme úplně takto chillit. Počítejte se, tak zelená za to polo. Bây giờ thôi à? Khi con càng video asi bude dlouhá, mě to úplně jedno. Děvčici dlouhé. Nice. Predo mnou to musel urobiť. To aspoň odpalíme raketu. Čo, jaké to? Já ho chci odpálit. Se zapnite ty miny. Už to můžeme zapnout. No to pojď, to je co nejde. Tak jdeme, tak jde. Já nejsem vůbec moje uši. Jsem koukal a strašně fajný byl video. Jsem tu jel disaster se vyvolal, to jsem takže taky chcel asi dělat, takže... Kámo! Ne! Vy můžete dělat co svůj život. Jdeme na vulkáno. Za vulkáno. Za úplné se... Co to má ležel? Tak to si to ležel. What? Já jsem tady naloval jak bohylý sebe, já stále skůřně. On je homeless, to spí. A on má nožík, jo? To se buglo, come on. Nic zle se to nemůže určitě stát. Já to věděl. A to už jsme nebyli. Takže se jdeme dostat to na. Pojď se mě zabírat. Please help me, I'm under the water.
Ale jaký mám polovicu łapek? Ne. No a jsme povezeni. Co můžu dělat? Koukit se na záchod, do tu mody, na moju postel, nebo se... Já jsem hacker. No. Takže jsme povezníci, paráda. Jdeme oslobodit takovou. Já jsem to nic nepůl, já jsem to nezrazpěla, já jsem si myslel, že to je jako ve městě. Chceme čelky, fany a co je vonku, ukaž, zdrháme z vesnice. Bam, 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 babíbi, babu, babi, demi, tepi, tepi, bam, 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 bim, bam, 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 a pineapple. A je to ovca pineapple. Traf ma. Skačeme. Jdeme surfovat. Takže už víte, vážně dnešného videa z vlogu z pláže. Bude to úplně výborný. Tady moc se ším, i když počasí není moc nejlepší. Ale stále je to zase baví. Takže všetko je v čilení. No tak už to není také super. Ale žádný problém, tu budem sedět tam a to nic mi to neudělá. Hej, moje sedlo. Pojď. Taky ľahké to preskočiť. Úplne easy. Easy peasy. A toto. Haló. Dájdem na toto. Ne, toto je moc malý. Jdeme. Ne. A stále mám mikrofon rozbitý. Takže lidi, mám zlé zprávy. Puštěl jsem ven vězňou a teda jsem byl vězený. Takže je to velmi zlé zprávy. Já to vím. Ale žádný problém. Kámo, nesem to natáčet video z vězení, ty si máme smát. Tak já mám aspoň hore úplně. My ty ušáry. Tím si uvěď poriadnu fotku mojej hlavy lietat do vesmíru. Ale jak se dostanu až tam hore? Mám plán. Pijmej, auč. Jauč, ještě větší damage. Pojď, kámli. Glamour. Jest tysiąca! Bidi. Takže zase jsme po vezení. Žádný problém. Dnes už nebudem vězení, ale mám jak zakát. Takže jdeme vyhovat cípko. Takže odfotíme váš dobře. Ne. Já jsem tu vyšel jak gard, kámo. Musíme strážit. Hej, vesmír čekají. Zpátky. Kde jsi? Tam pošel. Tu išel. Kde je? Ho nevidím. Tu není.
Jak to mohol preskočiť, ale? Počkať. Zde. Troška, no tak počkej. Malu. Ideme na ňo. To väčšie na ňom. Úplný cieľ. On má veľké prsty. Hama, ideme si hodiť košom. Takže tu je koš. Ne. No tak za väznicu sa stala zelená väznica. Alebo skôr zelená paprika. Tak to vse. Že zase je zlé počasie. Ale to nevadí. Z toho pusu. No. A moje meno je Dobrox05 v Robloxe, takže posielajte toto friendok, jestli budem sem mať 1000 týchto friendok a 200 odebíračov do konca roka. Takže dík a určite si video bude toto 12 minút a asi lepšie. Takže strivkyňa mi ukradla to moje meno. Yes! Come on. Sa posunúť, tak. Sa opriešli. Ideme do koho prejsť. Jedeme. To mi jedno, ideme do koho prejsť. A koho prejdeme? Bude to tu. Hej! A akože? No tak, tak úplne chill, hoši. No do piči! Ne, to bude 500 video všetko za cím